Wow, mě jméno Hiluje, se tam u další videa. Dneska tady máme u HC Rany společně s Kasprem. Čau, Kaspre. Ahoj. A hrajeme teda dvojkový HC Rany a každopádně psali jste si o to, že chcete mining time, takže ho tady máte s plnou krásou a jdeme to vyhrát, Kaspre. Jo. Tak samozřejmě, co jiného, že? Přece nepřijde tady na Rany. Natížíme nějaký jabka. Nejlíp 7, teda ideálně bych si vzal takových 10, jo, ale tak když to nepůjde, tak se i s těma 7 jako hey, nějak no, smířím. Já se to musím naučit, protože já fakt nikdy nekoupuji jabka prostě na začátku, já vždycky jdu do kejvky a pak až po enchantu si vždycky těžím jabka nebo scháním, a to je hrozně špatný. Aha, no a mě teďka ale vůbec nepadají ty jabka, takže... No však to jsou ty blbý stromy, ne, z toho moc nepadají jabka. No je nejlepší takový ty jungle, nebo víš jaký myslím, jak jsou 4 vedle sebe. A ty když rozbiješ, tak ti z toho padne hrozně moc dřeva. Jo, takový ty velký, jo, to je fakt z toho, krása. Z toho dark bar. Jo. Jo, vím. Hele, já mám 5 jablek zatím a fakt nic nepadá, jo. Dobře, to... hele, tak jako já už mám 7, zase takový noob nejsem. Já mám 6. Hele, teď 7, 8. Dobrý, to mi stačí, jdu se zakopat. Portuje to na mě, takže já jdu trošku víc směrem na mid. Ale vezmu si tady takhle bloky, kdyby náhodou se něco stalo. A půjdeme se pomalu zakopat. Tady udělám. Jak já to tady udělám, já tady zkusím slez tady dolů. Ježiš, tady je voda, no tak to se tady zakopu před tou vodou. Budem portovat, teda budem se enchantovat na vodě, okej? Okay? Na vodě, dobře. Slyšel jsem teda, že prej to dobrá taktika se enchantovat na vodě, tak uvidíme, co je na tom pravdy. Ne, no jako mě se to teda moc nelíbí, ta taktika, vím si, že nemám Depth Strider a potom se tam zdrávíš, když tak blbě, ale tak dobře. No jasný, no já nevím, no ale slyšel jsem, že je to dobrý, jak to můžeme zkusit. Hele, já už mám emeraldy. Co ty máš už nějaký diamanty nebo něco? Ne, jenom taky emeraldy, bohužel. A tady si za zkoušku jako nic nenáme, že jo? Tak pokud se to pokazí, tak budeme vědět, že už to nemáme dělat. Přesně. Tak hele, udělám si craftingy, je. Jsem nechtěl, uděláme si craftingy. Nice. Tak, teď si zase vždycky klasicky udělám nejdřív krumpáč. Já si vždycky dělám krumpáč a potom... a pak bucket. Jo, ne? Jo, bucket, přesně tak. Tak už si udělat bucket a potom můžu těžit na anvilku. A keď si dáme sem, někde tady nabereme vodu a mám tady kousek od sebe lávu a doufám, že do ní nezaučím, protože by to nebylo moc krásný. No nejdeme do stejné kejvky, protože jestli jo, tak je to moje kejvka, ok. No, já jsem kousek běžel, takže si myslím, ale tady je voda, tak já ji sem rozleju. Jako já jsem taky celkem jako běžel, víš, se trošku dál, ale... mám vodu. Ale přeci jen si to chci pojistit, že to bude moje, víš. Jasný. Pro jistotu. Já tady mám hrozně moc ironu, ty jo. Až moc mi přijde. Počkej, já se normálně, my tady, jo takhle, já musím, jo, aha. To jsou fígly. Co? Já už jsem to překopal dolů, víš, já jsem se podkopal po tu kejvku, protože mi zmizla. Aha. Já opět ty velká zmizla, víš co. Ale já už mám na anvilku, takže já už ironu neti... No i když, možná ještě si natěším do toho levelu 20, tak mám level 20. Jo, já už taky, teď taky tady nějaký goldy ještě a uvidíme, jestli to vyhrajeme. Ty doma děláš úplně to samý, co já, ty jsi řekl, že máš emeraldy, já mám taky emeraldy. Mám emeraldy. Teď bereš goldy, já jsem taky bral goldy, to není normální. Tady mi něco smrdí. No, ty mě sleduješ, já to vím, Kaspre. Myslíš? No jasný. Jako, ale goldy, ty... emeraldy, všechno to tady je, ale nejsou tady diamanty, což mě štve. No říkám, úplně máš to samý. Hele, emeraldy. Jdu si pro goldy. Teda pro emeraldy. Těžím emeraldy. No já jsem je teďka dotěžil. Já taky. Oh, teď jsem měl luck, co? Hele, další emeraldy. Výborně. Hele, teď tady plavu po vodě dolů. Už mám level 30. A ale nic, žádný diamanty tady nejsou, to si děláš srandu. Já tady mám redstone, hele, pěkně. Já mám 5 redstone, no, takže jsem na tom docela bídně. No já mám 3, ale budu mít 5, prosím, že? Doufám. No jasně, 5 redstone, to není normální. Normálně. Mám prostě 5 redstone, chápeš to? Nechápu. Normálně duplikovaná hra normálně. Tady zase nic není. Já potřebuji diamanty najít, tak jdu dál no. Jdu se tady podívat zpátky. I když nevím teda, koho z vás baví mining time, určitě můžete se ozvat dole v komentářích, jestli mám točit s mining timem nebo bez. O, diamanty. Nechci rušit, Kaspre? Nechci rušit, jo. Tak nechci rušit. Tak, mám 4 diamanty. A teda můžete napsat dolů do komentářů, jestli chcete, aby tady byl ten mining time nebo ne. Já jsem se koukal, že hodně z vás to tam psalo, že chcete ten mining time, takže jsem vám ho takhle tady dal. Poslední mining time, co jsem dával, byl na tom videu týpek mi ukradl youtubera na SGčkách. Není to clickbait, je to story time. Rozhodl jsem se, že vlastně takhle vám povyprávám jeden příběh, co se stal, takže pokud jste neviděl, tak se určitě můžete podívat. Teď máte tady vpravo v kartě, takže tam můžete kliknout a podívat se na to. A kolik máš Kasper už diamantů, máš vůbec nějaký? No ani jeden právě. Cože, já už mám další. Já,
Počkej, tak to nejdu ve tvých stopách, já jsem chtěl říct, že jdu ve tvých stopách, ale já se očivně nejdu. Já už mám 17 diamantů. Tože? Nějak popředu, ne? No jo. Ale tak se to se mi ale nějak nezdá, to se mi nějak nezdá. No já jsem se to načítoval, že jo. Je takhle, no, tak ty youtuberský právě, já věděl, že to má nějaký jako ještě benefit. Máme jako... vohlek, že jo, ten X-ray máme. Jo, X-ray, aha. Hele, tady dole však, něco bude. Počkej, však X-ray ten je povolený, ne, ten mám i já právě. Jo, ale počkej, teď se přiznal k cheatům, víš o tom? Trhlina, to budu mít trhlinu, prosím, že jo. Já mám taky trhlinu teďka. Co si děláš srandu, ne? Ne, fakt, no, ti to vyskrinu, děje se, já se tady takhle stoupnu. Ne, to nemusíš, já ti věřím, ale wow, já fakt mám trhlinu, kámo, není to ta stejná. A jsou tu diamanty. Není to ta stejná, kolik jsi bloků ode mě, já nemám kompas, kde je kompas? To 113, to je daleko jako, takže to nebude to stejné. Já nemám kompas. Tady další diamanty. Krásu, 115, ty jo, tak to je celkem jako ústý. Že jsou tady dvě trhliny. No tři, oni jsou tady tři, čtyři v sobě asi. Aha, lol. Jo, je, tak taková, jsem šel. To je taková ta norma, křižovatka. Jo. A tak pojď, tady to projumpím. Ježiši, tady je láva. Toho se nechci dožít, že bych zase zemřel v lávě, toho fakt se nechci dožít. No, ne, tak. Děkuju. Kože, když spadneš do té lávy, jak z toho nedožiješ, že? Ale mám tady lapisy. Jsou snad první lapisy, co v životě vidím. Další diamanty. V tomhle životě. Nechci Goldy. Rušit, jak se říká. Nechceš rušit? Nechci rušit. Mám 17 diamantů, kolik máš ty? Tak počkej, až je vytěžím, tak ti taky řeknu, kolik mám diamantů. Mám, vidím emeraldy. A počkej, ještě tady, další dva, krásně mám 15 diamantů, krásně. 15, jo? Tak ale já tě předeženu, protože nechci rušit. A mám 21 diamantů. Výborně, jo. Au, ježiš. Tak můžeš jako začít těžit asi i pro mě teoreticky, protože jako... Nemůžu, hele, protože ještě pro sebe nemám. No jako potom samozřejmě, až jasně, si dotěžíš jasně. Pro sebe, kolik i když já jsem jako důležitější samozřejmě. Kolik máš cože? Kolik máš nedrvartu? Nedrvartu mám 12. Já taky! To si děláš srandu! No, nedělám se srandu. A diamantu mám 23 teďka. Já 21, no. Ale kámo, tak to je až nějak moc propojená hra. A tam mám diamanty. Koukej, že budu mít 23, koukej. Já se s tou normálně vsadím, že budu mít 23 diamantů, koukej. Ty si budeš mít 23 diamantů, tak je to fakt divný. Fakt, že jo, kámo? Ne, 24, ne. Já jsem vám našel 3 diamanty. Tady, počkej, nenechal jsem tady já někde diamant. Nenechal jsem tady někde, no právě, musím se koukat. Jejda. Ježiši. Hele, bohužel. Tak teď jsem málem přišel o svůj život, drahej, drahocenej. Mhm. Tak, dobrý. Hej, fakt jsem tu nevynechal diamant. Někde jsi ho tam musel nechat, to není možné. Asi jo, že? Dneska máme nějak propojený hry, to se mi nelíbí, to je až nějak moc jako podezřelý. Podle mě tyjo, to je nějaký divný, to je pravda. To je hrozně divný, hele, beru ty. Ale řekni lapis. Mi, že prostě taková náhoda, chápeš, ty tam těžíš ty, já tam těžím tohle. Ne, asi. Ty máš tolik nedrvartu, já mám tolik nedrvartu, jakože halo. O, diamanty, ne, Kaspre, nevadí, se tě předeženu. Hele, ne, nechci rušit. Počkej. 29, 30, 31, 32. 32 diamantů mám. Počkej, mám tady diamanty, kolik máš? 32, 32 jo, tak no. Já tady mám diamanty, jestli budu mít 32 diamantů, tak ti říkám hochu. Tak jsou... musíte hnedka zanechat like, pokud tady bude 32 diamantů, teda pokud Kaspre dostane 32 diamantů. 27, bohužel, ale i tak. Hnedka like, tam dejte. Tomu se říká business. Ne, asi. Ne, určitě ten like tam můžete dát, pokud se vám video líbí a odběr tak můžete zanechat, nebo follow na Instagramu dole v popisku, kde máte i Kasprův kanál, takže určitě mrkněte. Vydává tam často času UHCčka i se mnou, takže... No tak, teď jsou tam jenom UHCčka s Jejlovcem, takže se můžete mrknout. Jo, jedno tam je vlastně jenom, kde jsem sám, takže... Ale já jsem se tam taky jako podílel. Tak, jo, to je pravda. Ke konci tam přišel, takže pokud mě máte rádi, jak se můžete kouknout. Jo, určitě se můžete podívat, kanál máte dole v popisku, stejně jako můj Instagram. A no, odběr můžete určitě taky dát, že jo, nebudu se zlobit a hlavně ten zvoneček, když dáte ten odběr, tak aspoň zvoneček tam hoďte. To je hrozně důležitý, to je pravda. Přesně, odběr bez zvonečku není odběr. Já nechápu, proč ten zvoneček do toho nezakompuju, no, když prostě dají odběr, tak tě chcou sledovat, ne? Ale ono to, 33 dia! Fakt? Jo, 32 mám. Že? A tak nic. Jsem tam měl nechat ten diamant. Já jsem ho někde asi přehlídl, bych řekl.
Asi jo, ale 46 levelů. Zase budou 40 levelů, no. Hej, zase... nechci to nějak zakřiknout, promiň, že ti skáču do řeči. Hej, nechci to nějak zakřiknout, ale ty jo, nějak jako dobrá hra zatím, bych řekl, jako celkem dost dobrá hra. Já mám 47 levelů. Diamantů mám 33, ty jo. Co se může pokazit, no, můžu tak spadnout do lávy. Hele, já ti říkám, že zase budou v komentářích to časy označený a budou tam napsat, tady si vynechal dia, tady si vynechal dia, tady si vynechal dia. To úplně vidím. Ale tak ty už máš dost dia, ne? 32, no, já už nepotřebuji. No vidíš, to je v klidu. Nepotřebuji nic k životu. A tady ta láva mě docela... No jako já bych řekl, že takový vzduch ještě bys potřeboval možná, ale tak jako... Kolik máš těch nedrvartů, mám 25? Hej, vůbec, hrozně málo, 18. Jaj, už nejdeš mých slepých, už to děláš špatně, Kaspre. Dobrý, já budu mít 50 levelů. Cože, fakt? No fakt, normálně 49, jo. 49, hej, já musím něco natěžit. Wow, já mám 41, no. A portuje to každopádně za 20 vteřin, takže dávej pozor, Kaspre. Dobře. Láva sem teče, ne, nezabiju se půl minuty před tím. Ne, dobrý, ne, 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 ne. Ty vole, dobrý. Tak teď jako jsem si fakt myslel, má 50 levelů, by the way. Wow, fakt? Jo, mám fakt 50 levelů. Nice, tak jo, tak to podle mě bude dobrá hra. A jdeme, pojdeme nahoru. Nebo, jo jdeme nadvodu, nadvodu, ne? Jsi říkal, co jo, to je za taktiku? Jo, jo, promiň. Když Maria, ty vůbec tady nevíš, jako. Promiň. A to, to není takový jezero, já jsem čekal trošku větší jezero, jo, ale tak dobře, no. Ok, co až dítě, je to úplně obrovský jezero. Takový rybníček. Takový skromný rybníček, dobrý, stačí, ne? Jo, pojď. Já bych to zase nepřiháněl, přeci tak, jen. Já mám knížek jenom 15, cože? Hoď a sakra, já 28, jak... Voda je dobrá, hejte s vodou. Už by si byl mrtvý, jo, takže... A teď k čemu by mi bylo těch 50 levelů? Můžeš poděkovat mojí tak, nebo ne mojí, já jsem to jenom slyšel. Ale potřebuji 5 knihoven. Takže pokud děkuji, máš, tak... Pět knihoven, na. Ale uděláme to tady trošku stylově, jo? Jo, dobře. Tak. Děkuju tomu, kdo vymyslel tu taktiku. Ale uděláme to tady takhle. Šup, tak, RM. Raz, dva, tři, čtyři, Kasper, vrání. Ale bacha, ale tam je hned týpek, jo? Nevadí, nevadí. Pojď na enchantíme se, to je v pohodě, to stíháme. Tak. Když tak ho nepušu, jo, když tak buď tady a on si přijde potom sám, když bude chtít kill. Jo, myslíš, jo, že budeme se přijde. Budeme ho furt jako... schazovat. A zatím se kdo enchantíme. Věř mi. Věř zkušeným. Věřím. Unbreaking, no, tak... já všude unbreaking, si děláš srandu. Unbreaking to ne. No tak ty budeš nezničitelný. Unbreaking, mám brát unbreaking na meč. Zkusit, já mám dva meče. Jo, tak jo. Bane of Arthropolis, hm? Tak nic. Super. super pár levelů pryč. Hele, Protection 4 na kaloty, to si beru. To se protection bude hodit. 4, Depstrider 3, kámo, jde si Depstrider, to je to nejdůležitější, co v téhle hře potřebuješ. Věř mi. Mám věřit o zkušeným teda. Jo, protection jo. 4, já mám jenom Protection 4 na... jako bodky. Jenom, tak si vidějí ještě jedny bodky. Jako, ale zase takový profit nechci být, víš co. No, tak ale musíš, jako, šup. Já jako jim chci dát trošku i šanci, víš co. Dělej, Kaspre. Jo, ježišmarja, já si s toho dělám srandu. Hej, já potřebuju. Počkej, jo, hej, lovče, normálně neříkej dvakrát, Depstrider, normálně jsem fakt jako padl, normálně nahned, první fakt? Na bodky, jo. No říkám, věř zkušeným. Já ti dám, máš tam i moje lahvičky. Děkuju. A uděláš mi envelku, nebo hodíš mi aspoň irony, prosím. Tady máš irony. Hele, já mám špatný meč, já mám špatný věci. Hej, já ti můžu naenchantovat 30 dní, když 30 levelů nemůžu stolit. Já jsem to riskla, podíval jsem to. Sharpness 3 na level 30, pojď, ne, já to nemám levely. Já mám 30, ale tak... A, no tak koukni se, jestli tam budeš mít. Kolik potřebuješ? Počkej, ne, dej mi to, já to snížím, dej mi to. Bacha, no, hej, počkej, on už fakt jde. Jo. Nevadí, v pohodě, klídek, hlavně za ním neskákej dolů, jo? No, on jde vrchem, ale. Nevadí. Drž to. Nejde, když co děláš. Jde tady vrchem. Kde? Harry. Aha. Tak já, aha, tak to asi nebudu moc nic dělat. Bez spritz. Počkej, musím toho nabitit. Mám luk. Nechtěj, abych ho použil. Mám luk, nechtěj, abych ho použil. Nemáš knížky nějaký? Dám si stick do ruky. Kaspre, nemáš nějaký knížky navíc? Kaspre? Počkej, jo, mám. Ty mi hoď, já tě kryju. Kdu pryč? Okej. Tak ten týpek nechápe. Ochu, dal jsem si stick do ruky a říkám, že mám luk. Borec drha. Taktika. Tomu říkám takhle na to musíš. Baited.
Já mám sakra špatný věci. Hej, mě tam nic nepadá. Kraj mě prosím, ať na mě neskočí a nedá mi piv paf piv. Tak mám projectile protection chestplate. Vystřelím. Nemáš jeden nether ward? Jako pro hýlovce. No, no. Jo, děkuju. Tak, super, mám všechno na 10 minut, nebo na kolik to je. Sharpness 3 a 100 spojím, mám, kámo, mám fakt špatný věci, mám sharpness 3, no, hele, týpek tady, ze zdola. Nebo počkej. To, nebo to byl bug? Počkej, počkej, já se kouknu, uhni. Jo, je tam, fakt, že jo, pozor, perspekt, pozor, perspekt. Pozor. Není, ne? Není, aha, tak to byl bug, no. Tak nic. OK, beru zpátky. Hele, je tady nějak dost lidí. Jdeme dolů, pojď, jdeme dolů. Já si, pojď si vypít straničky, já poušny. Jo, tak asi... Brkovadlinu. Tak počkej, a půjdeme dolů. Takhle, já si vypiju fire resistku krásně. Hej, nemáš nějaký navíc ty? Asi ne, že? Co? Když se sám ptal. Na to, na speedku, víš? No už nemám, tak jsi mi to neměl házet, já jsem si koupil speedku na 10 minut. Ale já bych neměl, že jo? Dobrý, hele, moje taktika zabrala. OK, máme oba dva devs, to je sakra dobrý, tak pojď, jdeme to vyhrát, jdeme to vyhrát. Tady někdo byl, ne? Tady jsem viděl nějaký nick, nebo? Co mi zdálo? Byl tady, Subík, tady byl. Jo, tak na to bych se vykašlal. Hele, ovce tu si vezmu, jseš moje ovečko. A další ovečka tu si taky vezmu na prut, tak, díky. Lol, mě to jako nechtělo klikat tam, myš. Hele, pojď, jdem po něm. Počkej, ne? Tak jo. On je sám, buď, kuru. No ale, aby nedělal nějakou pastičku, víš? Ale, prosím tě. On to děcně podělal, ten týpek. Ale vypil si poušně, ať to nemáme my, to je tak, to je ale ten, jak se tomu říká. To je taktizer, hele. Ne, asi. Hej, to miss, tak jsem nebyl miss. Ale strengčku? Mám prut, nádherně. Jo, já mám to, já mám zase stringy, takže pohoda. Pohoda. Nemáš nějaký teda, nether warty? Asi ne, že jo? Ne, to mám strengčku jenom jednu. Tak to je v klidu, tak jdem. Okej, okay. Neměl. To neměl jsem čantýho, že? Ne. Jaj, tak jdeme dál, pojď, jdeme. Běžem. Tak jo, jdeme na mid, já bych šel na mid, možná, tam by mohli být ty týpci. Ale právě, že já bych chodil možná po těch okrajích, ono je to takový, podle mě možná i lepší, protože... Ale podle mě na midu jich bude víc, na midu jich bude víc a zkušenější tam budou. No právě, ti zkušenější, proto bych šel po okrajích, víš co, nalutil se z těch okrajových. Nikoho za... Hele, tady. Jo. Jdu k němu. Rozlij vodu. Tak prosím tě. Ne, že mi ho vyžer... Ne! Dobrý, máš štěstí. To je vyžírka ten healovec, hashtag vyžírka do chatu. Do chatu, jo? No do chatu taky samozřejmě, ale... Ah, no jasně, nice. Jasně. Hele, on měl mega poušnu speedku na 3 minuty, ale jenom, bohužel. Bohužel nic víc ti nedám. Jako nic lepšího pro mě nemáš, jo, healovče, to se starám moc nepochlapil. Hele, to si spojím, nebo ne, já budu rád jenom s tou Sharpness 3. Chceš Depth Strider, počkej, Protection 3. Abo třebu Protection na boty, kdyby si... A chestplate bych potřeboval, sakra bych potřeboval chestplate. Já, protection. No tak jako mám Protection 3 chestplate, ale já se ho chci spojit, nemůžu se ho spojit, prosím. Ne, dej mi ho, no. Mám projectile. No tak jako... No, díky. Tak já si udělám tu Sharpetku teda jenom. Jo, okej. Okay. Tak jo, jdeme. Pojď, tady jdeme. To je dobrý, hele, já už se nebojím, už mám full protection. Počkej, já si tady vypiju speedku krásně. Já nemám ještě helmu, kdyby si měl, jak bych bral. No jako mám protection 1, aqua affinity 1. Já mám fire protect, tak jo, no, dej mi. Jo, dám ti. I ta se hodí. Šup. to je hustý, jak jsem holohlavej. Uka. Okay. No jo. Počkej, okay, ninja. To je novej sestřih, ne? Jako, no jasný. Nějaký letní mě přijde. Jsem byl včera u Barbara, ne? Jako vypadal draze, no. Hele, tak, co budeme dělat? Vylezeme nahoru. Tady máme goldy, kolik máš jablek? Jako, já black nemám žádný, ale mám 54 goldů. No, tady máš. Počkej, jakože, no, já myslel jakože, jo, dobře, no. Jdeme rybařit, pojď. Já myslel jako obyčejné, víš, jako, jaká, kolik mám. Tak vrať, jdeme rybařit. Kolik máš jablek? 7. Aha, já 14, tak počkej, tak to rozdělíme, no. Já rybařím. Čekám, než dobrý se den. Tu uloví. Dobrý den, na to, pojď. Hele, tady ulovíme hráče, to se mi loví líp. Ale. Jo, to je pravda, to bude lepší. Kamu, kdyby si mě zablokoval, abych nemohl. Já bych nemohl, kdyby si tam blokl, no, nebo sám jako bych kdybych, blokl. Kdybych tě blokl, tak bys nemohl jít, no. Mám 2 killy, Kasper, kolik máš ty killů? No, tak jako jeden, protože a k tomu mám ale 2 asisty. Jejda. Ale je zase pravda, že zase u mě ve videu si to vystřídám. Hele, pojď tady napravo, týpek. Takže jako zase ti to nemůžu úplně vyčítat. Hejlovče. Ne, běž do háje. Hejlovče. Ne, běž do háje. Hejlovče, dneska je den džen!
Jo, a jo, vlastně bude Mezinárodní den žen, všem ženám přeju všechno nejlepší, kmdu, že? Kaspran, počkej, mě zabije. Hit or miss, jak jsem nevím. Ne, ty jsi mi ho fakt vyžral, jo? Hele, mám pro tebe tu kytičku, hejle. Ty jsi zmetek. Dobrý, já se vezmu tu helmu. Dobrý, tak jo, já mu chci dát kytičku na den žen. A on prostě, Protection 4, chceš... Mám Protection 4 helmu. Takhle. Dobrý, a chestplate? Ne, no chci. Hejlena. Chci. Fuj. Ještě kdo háje. Cože? Takže fuj, dej mi ten chestplate a jdem rál. No nedám ti chestplate. Dělej, dej mi ten chestplate Protection 4. Dělej. Už nedám, já jsem si ho tak udělal. Počkej, Protection 4. Jo, jo takhle, jo, na spojení, aha. No chceš, no já jenom jestli nechceš jako, že je to bodky. Protection 4. No mám Depstrider, ale jo, tak jo. Protection 4 Depstrider. Tak to jo. Jakože, ale první si vezmeš moji kytičku. Nedělej. No bez toho to nedostaneš. Nedělej. První si vezmeš tu kytku. Hello, Darknet, kámo, yeah! Já mám plný inventář kvůli tý tvý kytičce. No, jdeme. Ale hashtag pro efekt to bylo. Hashtag pro efekt. No, přesně tak. A já si dám poušny. Tak. A jdeme. No. On mi ho vážně vyžral ten kill. Subík pořád žije, ale je sám, to nebude žádná překážka. Viděl bych to na easy výhru, Kaspre, co ty? Jo, takže to dopadne tak, že umřem. Subík, no zrovna Subík tady je. A on je v té skybase, nebo? Ne, on je dole. Aha, takže asi dělá pastičku, že? On, to je tady fakt někdo dělá pastičkář. Kámo, není, to je normální hráč. Fakt, že jo, pastička tady je, to si ze mě děláš srandu. Uka. Jo, pěkná. Pěkná. Ale jdeme pryč, jdeme od ní dál, je pěkná, ale dlouho se není dívat nechci, hele. Někde tady je Subík, já ho chci dostat, ale. No, tam do lesíka zaběhl. Jo? No, někde tady za to je zero. Ale to je pás, já tam fakt nejdu. Strenčku. Hej, tady jsou tlačítka, to tam nejdu. To vypadá profesionálně. Sakra, mám speedku jenom na minutu, kámo, nemáš nether warty nebo speedku. Hele, mám čistou vodu a ta regeneruje, prej, tak jako. Jseš blbej. No fakt, na. Nechci. Ne, prosím. Ale tě, já chci zabít toho Subíka, kámo, fakt do mega no. Chci zabít. Tak ale to si musíš dát čistou vodu před fightem. Ticho buď. A jdu nahoru se podívat, třeba bude nahoře. Když myslíš. Ano, taky třeba zemřu jako v dnešním, teda, no jako ve videu, který vyšlo dneska. Dneska je každopádně, co je dneska? Pátek. Jo. Pátek, tak den žen, ne, hele. Jo. Ještě jdu všem ženám, přeji všechno. To si lidi dohledají. Tak jo. Tak kde je Subík? Subíku neschovávej se. Dobrý, kašleme na Subíka. Jdeme hledat dál, podle mě budu někde na okrajích, no. No však, samozřejmě, tak jako, nech jsem nějaký noob, ne? No když... právě že seš. Cože? Právě že z našich taktiků. No, protože po těch noobech jdu. Ne, protože hraju jako noob. Hele. Protože hraš... Ooo, Štěpáne, tak pojď do mě. Aha, proč mám takový pocit? Běžím. Subík, jak se dostal sem, cože? No já. Tak to je asi GG ta hra, ne bych řekl. Kamo počkej, ten mě hitl nějak divně, ale dostává, v pohodě. Zemře Štěpán, zemři. Ah, Štěpán je mrtvej. Ještě ti jdu vykrást Subíka. Tak nic, OK. No, tak, jako, tak máme výhru. Tak jako GG. Dobrý no, GG. Hele, 3 killy jako kámo, to je špatný. Kolik máš? 3 killy. 3 kg 11 asist, to je sakra špatný, tyjo. No, bohužel. No nevadí, já vám teda moc krajku za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, určitě nechte like, odběr, zvoneček, po případě toto video sdílejte, budu to hrozně moc vděčnej. A Kasprův kanál máte dole v popisku, můj Instagram taky, tak tomu určitě běžte na něj follow a Kasprův odběr a zvoneček, což můžete každopádně dát i mě ten zvoneček. Děkuju moc, mějte se a zase u dalšího videa. Zatím, ahoj.